Nadace Tomáše Bati uvádí podcast Inspirace Baťa. Dnes s Gabrielou Končitíkovou. Krásný den, milí posluchači a diváci. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Nadace Tomáše Bati, Inspirace Baťa. Mé jméno je Gabriela Končitíková a působím v Nadaci Tomáše Bati jako projektová manažerka. Přednedávnem, no ono už to nebude takové nedávno, jsem vám představila Baťovu školu práce pro mladé ženy. A slíbila jsem také představit tu pro mladé muže. Tak to cítím jako takový rest, že tomuto tématu jsme se ještě nevěnovali, protože já ten rest opakuju poměrně často. Já když jsem začala s odkazem Baťa, tak jsem se vlastně prvně seznámila s absolventy Baťovy školy práce, bývalými někdejšími mladými muži, už ve věku opravdu jich 90 let. A oni mě seznámili se svými manželkami, které povětšinou byly absolventky Baťovy školy práce. Ale prvně jsem potkala ty absolventy muže, tím mě seznámili s absolventkami ženami a ta má první baťovská knížka samozřejmě byla o baťovských mladých ženách u Baťu. A stejně tak i v podcastu Inspirace Baťa jsem vlastně prvně představila Baťovu školu práce pro mladé ženy a až teď zase vlastně úplně stejně doháním ten rest pro ty mladé muže. Protože i u té knihy to bylo tak, že jako opravdu ti gentlemanové ve věku 90 let mi řekli, Gábinko, my jsme tě seznámili se svýma manželkama a ty jsi vlastně prvně napsala knihu o nich a až teď vlastně jako teda tvoříš tu o nás. No a ono jsem to tak jako zopakovala po druhé. Tak ono je aspoň vidět, že to téma těch baťovských žen je mi takové blízké. Nám teď vlastně pomalinku začal nový školní rok a přišlo mi takové příhodné opravdu tu Baťovu školu práce pro ty mladé muže představit. Dnes se totiž ještě často setkáte s názorem, že opravdu takové školství nám chybí a zejména vám to lidé řeknou jenom v kontextu toho, že nám chybí škola, která by pomohla dětem dospět anebo ještě víc laicky by je prostě vycepovala. Já bych úplně na úvod chtěla tady tu domněnku smazat anebo mírně poupravit. Ty Baťovy školy práce. Netuším, jestli to byla rovnou myšlenka Tomáše Bati, anebo se to potom vyvinulo v tom kontextu, ale byly perfektně opravdu zasazené do té filozofie firmy Baťa. Často zaznívá otázka, kam ještě dál ten Baťa to chtěl celé posunout. No a já vám rovnou řeknu, že moc nikam, tam nešlo o toto posunovat ještě dál. Tam šlo o jinou věc, zapojit do toho ještě více lidí, aby více lidí uvažovalo obdobným způsobem a měli stejně nastavené hodnoty a priority v životě. A myslím si, že je to i dobrý námět pro další podcast, kam ještě dál ta firma Baťa chtěla růst, co se týče právě vzdělávání lidí a vlivu firmy Baťa na vlastně vůbec život ve Zlíně. Ale to nechme na samostatný díl. Baťovy školy práce. V roce 1925 byla vlastně otevřena první Baťova škola práce pro mladé muže. To, že se to potom opravdu rozvinulo do x dalších baťovských měst a získalo úplně nový formát, Baťa na začátku asi absolutně nepředpokládal. Jestli si myslíme, že v dnešní době se nějak jakoby rapidně změnilo vzorec uvažování lidí, i co se týče třeba úspěchu, myslím si, že až tak rapidní změna tam nebude. I v tom roce 1925, což jako opravdu Baťu dělilo krůček od toho, kdy třeba fakt v roce 28 se Československo stalo největším exportérem obuvi díky firmě Baťa, tak rok 25 tam už není tak velká mezera s tím rokem 28. Spoustu lidí zastávalo názor, že není tak zle, abych dal své dítě učit na ševce. Takže Baťa, když vydá ten legendární inzerát, že přijme 200 mladých prostě kluků do toho, že se můžou u Baťů vzdělávat, tak se jich přihlásí jenom 80. Ještě v úvodu, než vůbec naběhneme na to, jak fungovaly Baťovy školy práce, je důležité zmínit, že to byla jeden ze tří pilířů, jak chtěl Baťa tehdy vyřešit krizi v oboru švec. Protože opravdu tehdy nastala ta situace,
že asociace tehdejších ševců, ale i stát a veřejnost tak nějak jako všeobecně dávali Baťovi vlastně za vinu, že kvůli němu živoří prostě x tisíc prostě rodin. A on si pak udělal ten vlastní průzkum, s tím vás také někdy v podcastu seznámím, a zjistil, že to jako není až tak, jak je to prezentováno, ale každopádně v té době si ty lidi, kteří byli jeho podnikáním zasaženi, rozdělil do tří skupin. Tu jednu skupinu tvořili ševci, kteří opravdu už se nacházeli v důchodovém věku a tam už je nic moc něčemu novému nenaučíte. A je to vlastně jediný moment, kdy firma Baťa vyplácá například důchody úplně cizím lidem, jenom proto, aby fakt jako v tom oboru švece neživořili, kvůli tomu, že firma Baťa prostě přišla s vlastně pásovou výrobou a masovou produkcí obuvi. Ta druhá skupina byly lidé, kteří stále věřili tomu, že se boty můžou vyrábět úplně po staru a budou přinášet stejný efekt jako právě třeba průmyslová výroba. Tam lidé spatřovali, že výhoda Bati je jenom vlastně v tom, že má velkoobchodní ceny, velkoobchodní množství a dokáže si sám ovlivnit cenu, množství, kvalitu. A on říká, v tomhle to fakt vůbec není. A jestli si myslíte, že je, nemám problém lidem, kteří prostě podnikají v oboru švec, dodávat materiál za stejné velkoobchodní ceny, za jaké je nakupují já, nebo si jaké máme my vnitropodnikové ceny mezi sebou dílny. A ten třetí pilíř, protože to on říká, máš lidi, u kterých už změna nenastane. Tam už můžeš jenom sanovat to, co jakoby bylo v minulosti špatně. A to je u těch starých ševců. Tam prostě fakt jako můžete dorovnat životní úroveň. Potom teda můžeš srovnat ty příležitosti, což většinou byly otcové té mladé generace. A u té mladé generace říká, hele, tam je musíš naučit úplně přemýšlet jiným způsobem. Protože jedině fakt, jako, jak můžeš čelit chudobě v nějakém oboru nebo v nějaké komunitě, kdekoliv, je naučit jinak přemýšlet. Ekonomicky, s odvahou a s přesahem. A tu novou generaci. Zbavit je strachu prostě z inovací, vzdělávání se, naučit je přemýšlet opravdu otevřeným způsobem, jak co nejlépe prostě opravdu zlepšit tu souživotní úroveň. A pro tento účel on vlastně zakládá tu Baťovu školu práce pro mladé muže. Nejprve ta škola byla opravdu určena jenom dětem, de facto chlapcům na začátku, z ševcovských rodin. A povětšinou z těch chudých ševcovských rodin, aby je ta firma naučila jinak přemýšlet o tom řemeslu a aby jim de facto jakoby dala možnost se přizpůsobit té nově nadcházející době. Baťa v té době už patří opravdu mezi světově známé značky, jméno Tomáš Baťa je známé, přesto spoustu lidí si vůbec neuvědomí to, že ta šance uspět v tomto oboru je dostupná každému. Převládá opravdu neustále to klišé, jako není tak zle, aby jsme dali dítě učit na ševce, protože to jsem vám zmiňovala v některém z těch předchozích podcastů, to byl některý ten díl, co by měl umět můj student, systému řízení Baťa na Univerzitě Tomáše Bati, že opravdu ta ševcovina se rovnala chudobě. Vy jste na dluh kupovali materiál, ze kterého jste vyrobili botu a tu si od vás na dluh koupil zákazník. A nikdo nepřemýšlel v kontextu toho, že i mé dítě by mohlo být takto úspěšné a že ten úspěch Tomáše Bati je opravdu odpracovaný, vybudovaný a není otázkou náhody. A většinou to fakt vnímali tak, že úspěch, jaký má Baťa, už se zopakovat nedá. Takže opravdu, když bylo vyhlášeno to, že Baťa přijme 200 mladých prostě takhle studentů, tak se jich přihlásilo jenom 80. Jenomže hned během toho prvního až dvou let se zjistilo, že Baťa tam opravdu, nebo firma Baťa neučí mladé lidi, jak vyrobit botu. Vůbec ne. Tam prostě se úplně změnil koncept tehdejšího vzdělávání. Protože v té době to opravdu nefungovalo tak, že jako jdete ještě v 15 letech studovat po základní škole. V 15 letech už jste byli pro tu rodinu téměř přítěží, protože už jste dosáhli nějakého věku, kdy jste mohli být ekonomicky produktivní. No a pokud jste ještě patřili mezi ty starší sourozence, tak jste většinou měli 5 až 10 mladších sourozenců. Tím pádem jako ta rodina se těšila opravdu na jediné, až budete ekonomicky samostatní, začnete vydělávat a většinou nějaké další vzdělávání ani nepřicházelo v úvahu, protože jste si ho jednoduše nemohli dovolit a nemohla si ho dovolit ani ta vaše rodina. Ta už potřebovala ten váš příjem. Baťa
tam neustále platí ten princip toho, že nemůžete prostě financovat projekty, které znovu nevyrábí nějaký jako opravdu ekonomický zase přínos. Firma Baťa měla stále tu zásadu, že neexistuje nic dotovat. Takže údajně byly zadotovány opravdu jenom ty první internáty, které během roku produkcí těch mladých lidí byly de facto splaceny. Já se občas potkám i s tím názorem, jak si Baťa vlastně vychovával tu budoucí generaci proto, aby prostě jako měla levnou pracovní sílu, která byla přizpůsobena prostě fungování a vizím firmy Baťa a podobně. Můžete na to nahlížet, jaký chcete pohledu. Já vám to popíšu tak, jak to fungovalo a de facto, ať už si to pak každý přebere sám, jak potřebuje. Má osobní zkušenost opravdu potom s těmi pamětníky, kteří prošli tou Baťovou školou práce, byla pro mě velmi zásadní v životě, protože mi dala možnost potkat lidi, kteří v 90 letech vám řekli, a kdybych mohl, tak si to dám ještě jednou. A to je něco prostě fantastického. V dnešní, v uvozovkách uvzdychané době, kdy jako máme se vším problém a opravdu mnohdy řekneme, už abych byl prostě v důchodu, protože už nechceme pracovat a podobně a jsme mnohdy utahaní životem, tak oni, když si fakt představíte, čím prošli po roce 45 a podobně, vám řeknou, že to jediné, co ti závidíme, je tvoje mládí, mně vtedy bylo 20, jim těch 90 a kdyby jsme mohli, tak si to dáme ještě jednou. A mě opravdu zajímalo, čím to bylo, protože studování Baťovy školy práce bylo opravdu tvrdé. Tam fakt jako nečekejte, že prostě vám dal někdo něco zadarmo. Ale vám to vlastně dopřálo tu možnost brzo dospět, naučit se spoléhat sám na sebe, naučit se vnímat ten svět opravdu v takových základních zákonitostech, že musíš odvést pracovní výkon, abys vydělal peníze, za ty peníze potom žiješ, umět s těma penězma opravdu pracovat s notnou dávkou té finanční gramotnosti. A to, co většinou jakoby je nám dopřáno v těch 25 a dál, až potom, co dokončíme většinou vysokou školu, tak teprve začínáme jako být tak nějak ekonomicky naplno aktivní, tak u těch Baťů bylo už prostě v těch 14 letech. Tady je i odpověď na to, proč prostě opravdu ve firmě Baťa jste mohli šéfovat fabriku někde prostě v zahraničí od svých 24-25 let a dneska se na to díváme optikou. Baťa dával šance velmi mladým lidem. No to byli velmi mladí lidé, ale opravdu většinou fakt jako minimálně s 10letou praxí u Baťů. Takže dneska, když v 35 někde něčemu šéfujete, tak on ten poměr je pomalu stejný. Většinou začnete v těch 25 a po 10 letech. Ta zkušenost je někde jinde. Ta Baťová škola práce plnila ale ještě mnoho jiných funkcí. Já jsem se setkala s velmi zajímavým názorem a není můj, je od Ivana Baťky z FOSFY, kdy vlastně říká, že opravdu třeba pro ty muže, studenty Baťovy školy práce, to bylo poměrně zásadní, protože fakt v tom věku 14-15 let vás to de facto donutilo dospět v toho muže. Vy jste přece nemohli být žádný maminkáč, ani prostě ufňukánek, abyste u těch Baťů mohli prostě fungovat velmi jednoduše. A on říká, že vlastně historicky to vždycky bylo zakořeněno, jo? Že prostě opravdu, abyste dospěli v muže, v nějaké, jakékoliv kultuře jste museli projevit určitou znalost, schopnost. Někde to bylo, že jsi musel zabít lva, jinde jsi musel být rok prostě někde natažení. Pak nám zůstalo to, že teda ještě muži prošli, já to nerada srovnávám, právě třeba s povinnou vojenskou službou a podobně, protože mě když bylo těch 20, tak jedna z mých velmi naivních otázek právě pro absolventy Baťovy školy práce bylo, jak jste to tam měli s šikanou? A oni se tak na mě vždycky jako dívali, úplně jako ve stylu, jako Gabinko, ty toho ještě moc nevíš, že jo, o těch školách. Protože to bylo třeba něco, co tam neexistovalo, jo, jako vůbec. Okamžitě byste tam končili. No a ty Baťovy školy práce vlastně fakt jako v těch 30. letech pomohly těm mužům dospět. Ale i v mnoha jakoby jiných aspektech. A o těch možná nestihnu úplně mluvit v tom dnešním podcastu, ale určitě si je třeba zmíníme v tom, jak firma Baťa nahlížela na fungování muže a ženy právě v páru, protože ač jako máme systém řízení Baťa, tak baťovská filozofie opravdu vnímá toho člověka jako celek.
kdy máte to rodinné zázemí a podobně, a třeba opravdu pro ty absolventy Baťovy školy práce bylo typické, že minimálně 5-6 let se o sebe ten muž má starat sám. Protože když potom přijde takový ten moment, že jste třeba v domácnosti na mateřské, on se vás nikdy nezeptal, co jsi tady celý den dělala. On moc dobře věděl, co ty celý den děláš, protože on to měl za sebou. On věděl, že když prostě si nezařídí vyprání prádla, když si nezařídí tohle, nenaplánuje tohle, tak to nemá, protože to za tebe nikdo jiný neudělal. No a když vám bylo těch 14 a oni vás k těm Baťům vzali, to je taky krásné, jo, jako fakt na začátku máš kapacitu 200, přihlásilo se vám 80, v průběhu 10 let tak se hlásilo až 20 tisíc lidí, nebo vůbec jakoby těch 20 tisíc bylo připuštěno k přijímacímu řízení, kdy vy jste si nejprve psali do firmy vůbec žádost, jestli tu přihlášku můžete podat. Potom z těch 20 tisíc byla většinou přijata tisícovka a z té tisícovky maturovalo později tak 80 studentů. Ten výběr u Baťů byl opravdu zásadní. Jestli někde platí to, že opravdu to bylo zhruba pro 30% lidí, tak tady jako jste je vybrali skvěle. Přijímací řízení. A já jsem byla ten ročník, kdy se všechny ty testy, které byly víceméně jakoby o všeobecných vědomostech na vysokou školu přijímací, měnili právě na ten koncept těch CIO testů a opravdu jakoby doplňování věd, jak rozumíte textu, otáčení kostiček a všichni jsme na to tak nějak jako trošku brblali, jako jak je to teda celé špatně. V té době tak přesně takhle byly koncipované přijímací testy k firmě Baťa. Jediné opravdu fakt, jako co testovali, je vaši pozornost, bystrost, to, jak prostě dokážete porozumět textu, jestli prostě fakt jako máte domněnky, jestli je tam nutná dávka logického uvažování, o nějaké výrobě bot nebyla ani řeč. Bylo tam x podmínek, které byly dány třeba opravdu výška, váha, protože práce v továrně byla náročná. Byly tam testy, které testovali vaši obratnost. Kdybyste to fakt jako si chtěli víc navnímat tu Baťovu školu práce, tak si vlastně můžete pustit na YouTube, je běžně dostupný dokument Češi na špici. Tam najdete většinu mých velmi blízkých přátel, de facto všichni byli mými blízkými přáteli a oni tam krásně hovoří o tom přijímacím řízení, kdy opravdu vám házeli kuličky do tubusu a vy jste je chytali jenom proto, aby fakt jako zjišťovali, jak jako jste pohotoví a jak máte skvělou motoriku. Takže během let vůbec, pardon, a být přijat k firmě Baťa bylo privilegium. Tam se pak potkává x aspektů, které prostě ty mladé lidi táhly k Baťům, hlavně prostě fakt ta finanční svoboda ze začátku. Mezi studentem, jeho rodinou a firmou se uzavírala smlouva, že rodina nebude podporovat toho studenta na studiích. Ve 14 letech jste si museli na všechno vydělat u Baťů sami. A na druhou stranu to pak začalo plnit úplně jiný účel. Studenti nepodporovali své rodiče. Protože to, co ten Baťa říká, že je nutné udělat, je tlustá čára mezi tím, aby děti nepřenášely do svého života dluhy svých rodičů. Že to dítě vlastně nemá šanci si vybudovat vlastní ekonomickou stabilitu, pokud je odpovědné za ekonomickou nestabilitu svých rodičů. Byly výjimečné příklady, nebo výjimečné takové fakt jako případy, kdy bylo firmou povoleno, že student mohl rodině ty peníze poskytnout, které ve firmě uspořil a vydělal, ale vždycky jenom formou půjčky, aby to opravdu nebylo tak, že třeba ten nejstarší prostě z 10 dětí tak zaplatí to, že táta propil chalupu a podobně. A tam se vždycky popisovalo to, co je důležitější pro celkové zdraví toho studenta. Jestli je to mít naspořeno, ale trápit se psychicky, že tvoje rodina nemá, anebo jim pomoci, protože jste fakt věděli, že ten student si to ještě dospoří a dovydělá ve firmě. Každopádně rodina se musela zavázat, že to své dítě nebude nijak podporovat ani hmotně, ani finančně. A to je opravdu proto, aby už v těch 14 letech vznikl ten vztah k tomu, že na každou věc si musíte vydělat. Že na každou věc, že každá věc má nějakou hodnotu, kterou vy jste si sakra odpracovali v továrně. Hodnocení lidí, hodnocení vůbec studentů. My dneska nedosahujeme takového pohledu na osobnost žáka, jak prostě tomu bylo. A
vůbec v těch Baťových školách práce a později i na těch Masarykových pokusných diferencovaných školách, což byly základní školy, ale u těch někdy jindy. Dnes se od vás většinou fakt jako žádá, abyste měli jedničky z každého předmětu a pak jste dobrým studentem a pak jste prostě dobrým a de facto studentem, člověkem. A u těch Baťů to takhle vůbec nebylo. Vy jste byli hodnoceni z života na internátě, to bylo to, jak umíte opravdu fungovat s ostatními spolustudenty, z toho, jaký máte výkon prostě v továrně a z práce v továrně, no a pak přišla škola. Tam to bylo úplně prostě přehozené. Vy jste vlastně 8 hodin pracovali. Po těch 8 hodinách jste prostě opravdu šli na večeři, měli krátkou pauzu a 2 hodiny byly teorie. Teorie vám vždycky navazovala na praxi. Ještě k tomu hodnocení vás vždycky hodnotili 3 osoby. Váš mistr, učitelé ve škole, mistr na dílně a vychovatel. A prostor k nějaké jakoby opravdu šikaně nebo tomu, že člověk nechce akceptovat to, že fungujete v týmu, jste absolutně neměli, protože vždycky jste byli hodnoceni jako tým, ať už prostě na těch internátech, ať ve škole, ať kdekoliv jinde. Velmi brzo se zjistilo, že na Baťových školách práce vás vůbec neučí jenom vyrobit botu. To jako byl nástroj k tomu, že při výrobě bot jste si vydělávali na to, abyste se mohli vzdělávat v té Baťově škole práce. Tam vás učili opravdu to, jak chtít od života víc, jazyky, všechno to vnímat v ekonomických a prostě manažerských souvislostech, ale také opravdu takové základní věci jako společenské vystupování a správná etiketa, jak prostě opravdu psát dopisy, jak se umět odprezentovat, jak si říct o požadavek nějaký, jak ale naopak taky říct, že nechcete něčemu vyhovět. A najednou jim začalo neskutečně růst sebevědomí. Velmi zdravě, protože bylo vždycky podložené konkrétními výsledky. Těžko vy budete zdravé sebevědomí v lidech, když je fakt jako chválíte za věci, které třeba a za činy, které nemají tu hodnotu, nebo je to jenom takové umělé. Ti kluci ze začátku, pak i dámy, to měli velmi tvrdě odedřené. Velmi rychle pochopili, jak to prostě funguje v životě, že musíš vydělat, abys mohl utrácet. Školy jako takové si neskutečně vážili, protože si jí platili. Vážili si každé věci, kterou si koupili, protože si jí platili. Vážili si jídla, ubytování, toho, že si někde necháš vyprat, volného času, knih, časopisů, čehokoliv, protože jste si za všechno platili. Vy jste věděli, o kolik víc musíte odpracovat, abyste si vůbec cokoliv mohli koupit. První 2 roky jste si na svou výplatu téměř v uvozovkách nešáhli fyzicky. Vám byla připisována do vaší ročenky mladého muže, později mladé ženy a váš vychovatel vám schvaloval, co potřebuješ a nepotřebuješ. Po 2 letech jste už hospodařili sami, ale po 2 letech toho, že nad sebou máte dohled, vy jste za ty 2 roky získali tu úctu ke svému volnému času a k věcem. Vy jste věděli, že čím víc budete plýtvat financema na nakupování věcí, tím více se ochuzujete o volný čas, protože ten volný čas budete muset vyměnit za čas, který trávíte v práci. A to už se vám nechtělo. Vy už jste fakt jako úplně přestali třeba hromadit. Vy jste přesně třeba znali to, kolik potřebuješ prádla, obleků, ale taky hygienických věcí prostě na rok a bylo pro vás úplně zbytečné toho mít víc. Určitě věnujeme samotný podcast a dnu mladého muže. S tím se můžeme seznámit v průběhu teď a začínajícího semestru nebo školního roku. A tam vás připravím jenom na jednu jedinou věc, že moje maminka, když dočetla vlastně tu knihu Mladí muži, tak řekla: Gábinko, toto v životě nikdy. Baťa byl tyran a své dítě bych tam v životě studovat nedala. Ale právě to, že v těch 14 vám dá někdo tu šanci si to odpracovat. A to vlastně navazuje na tu krásnou myšlenku Tomáše Bati, který říká: nespořte svým dětem. Naučte své děti peníze vydělat a znát jejich hodnotu. To je vlastně úplně nejvíc. Protože vy vlastně jenom díky tomu, že tam dáte, když to řeknu nadneseně, vlastní pot, krev a slzy, tak si uvědomíte tu hodnotu těch peněz. Protože najednou, když to všechno dostáváte příliš, jakoby jednoduše, a je to bez té práce, tak ono je to fajn to získat, to chceme všichni. Jenomže to je to, co ten Baťa říká, tady tímhle přístupem nikdy vlastně nezískáte tu sebehodnotu, protože to, že něco dostaneš jednoduše, ti nikdy nedokáže vyvolat ten pocit: odedřel jsem si to,
dal jsem to a mám to. A to je to, že paradoxně čím více se to snažíme usnadnit, ať svým dětem, kolegům, komukoliv, tím víc jim bráníme vlastně v tom osobnostním růstu. A ta firma Baťa vám nic nedala nikdy zadarmo. Ale to ne proto, že si to musí každý odpracovat. Protože tím musím si to odpracovat, vlastně rosteme. A příště se určitě pověnujeme tématu, jako byl režim mladého muže nebo mladé ženy každodenní, že opravdu jako tam nebyla vteřina prostě na to dýchat mimo rytmus. Ale na druhou stranu, vy jste zhruba od 25 byli u Baťů schopni fungovat z pasivního příjmu. To je většinou jakoby, jak na to dneska bývá nahlíženo, že těch prvních 10 let života jste strávili tvrdou prací, strávili v době, kdy jste na to měli fyzicky, kdy jste na to byli mentálně připraveni a kdy vás to formovalo. Proto, aby v těch dalších letech jste ten život měli o to jednodušší. Ale že jste to museli fakt pořádně odřít, tak o tom zase příště. Mějte se krásně a těším se na vás. Pokud vás téma Baťa zaujalo a rádi byste se o něm dozvěděli víc, využijte Akademii Baťa. Podrobnosti a aktuální termíny naleznete na stránkách Nadace Tomáše Bati www.nadacetomášebati.cz.